kraj. Sledujte krajský magazín a dozvíte se, co se chystá a jak to ovlivní vaše životy. Vítejte u krajského magazínu. Každou středu po zprávách na televizi RTM Plus Liberecko. Findlingspark neboli Park bludných balvanů se nachází asi 100 km od Liberce směrem na Žitavu, Lobavu a potom na Boxberg. Cesta k němu je vcelku příjemná a dobře značená. Parkovat můžete zdarma přímo před vchodem do parku. Po pravé straně najdete kasu, dospělí zaplatí v přepočtu kolem 90 korun a děti 50. Zajímavostí pak je, že s sebou můžete vzít i čtyřnohé mazlíčky, jejichž vstup je za 25 korun. Unser Park wurde vor 16 Jahren angelegt. Hier wurde noch vor 30 Jahren Náš park vznikl zhruba před 16 lety. Ještě 30 let předtím tu byly hnědouhelné doly, které se založením parku podařilo zrušit a vytvořit tak překrásný kus země se 100 000 rostlinami a 7 000 bludnými balvany. Blud balvany pochází z doby ledové ze Skandinávie a řada z nich byla nalezena právě během těžby hnědého uhlí. Místa, odkud pocházejí, naznačuje například velká mapa uprostřed parku, kde najdete i jejich názvy. Podobných zajímavých zastavení je ve 20-hektarovém parku ještě víc. Zajímavý zážitek si odsud mohou odnést také například větší školní skupiny, pro které je tu připravena řada dřevěných hřišť, anebo procházka bosýma nohama po několika druzích půdy. Es beginnt schon mit Frühlingsfest. Náš park je otevřený od 15. března do 15. listopadu a návštěvníci si tu mohou během této doby užít i řadu kulturních akcí. Začínají jarním festivalem a končí na podzim halloweenským. Koná se tu také festival umění, kde máme vždy připravenou řadu aktivit a workshopů a nechybí ani koncerty. Vedení parku nám také prozradilo, jak se o všechny rostliny a celkovou čistotu v areálu stará. Je to prý celkem fuška. Máme tu hodně práce a to hlavně v horkých dnech, kdy musíme všechny rostliny řádně zalít. Samozřejmě tu máme automatický zavlažovací systém, ale ten často nestačí. Celkem 10 pracovníků tu také pravidelně seká a vytrhává plevel. V parku ale najdete i řadu míst, které pracovníci nechávají tak, jak jsou, zarostlé vysokou trávou a květinami. Hlavním důvodem je to, že chtějí nechat přirozené prostředí například různým druhům hmyzu. Samozřejmostí jsou také rybníčky s malými vodopády, kde nechybí různé druhy ryb a vodních rostlin. Největší koncentrace bludných balvanů v parku je hned vedle zmiňované mapy, odkud je krásný výhled na celý park. Jsou z něj vidět také travnaté plochy, které přímo lákají na malý zahradní piknik anebo jen k posezení. Během procházky je také možné se zastavit u laviček a přečíst si něco málo o tom, jaké druhy rostlin na tom konkrétním místě jsou a jak jsou staré. Zájemci mohou některou rostlinu nebo strom věnovat jako dárek. V takovém případě se k němu umístí cedulka s informacemi, komu patří a k jaké příležitosti ho dostal. Po příjemné procházce parkem, kde můžete strávit od 30 minut po 2 hodiny, se můžete zastavit na něco malého k jídlu do takzvaného návštěvnického centra, které je hned u vchodu. V budoucnu by tu navíc měla vzniknout speciální výstava, která by se měla věnovat vzniku parku a také historii jednotlivých rostlin a kamenů. Nejen tato nová expozice by pro vás měla být důvodem navštívit Park bludných balvanů, kde se ukrývá krásný kus přírody. Železnobrodský magazín. Vše důležité z pojizerského města Skla. Reportáže, akce, zajímavosti. Přinášíme vám další díl Železnobrodského magazínu. Železnobrodský magazín. Už tuto středu na televizi RTM Plus Liberecko. Thank you.
Budoucnost historického mostu v Ponikle, ohlédnutí za loňským rokem v Libereckém kraji nebo modernizace základní školy v Lomnici. To jsou jen některá témata zpráv televize RTM Plus Liberecko. Vítejte. V Lomnici nad Popelkou pokračuje modernizace základní školy, a to i přes komplikace, které navýšily její cenu. Město teď zažádalo o 2 dotace v celkové výši přesahující 7 milionů korun. Peníze by měly pomoci jak se stavbou, tak i s vybavením nové počítačové učebny. Modernizace lomnické základní školy je v plném proudu. Kvůli komplikacím, na které se přišlo loni, se ale nakonec prodraží. Město proto hledalo vhodné dotační tituly, o které teď zažádalo. První dotace se bude týkat takové vlastně záležitosti, kterou jsme úplně nepředpokládali, a to je rekonstrukce tělocvičen, které vyvstaly v rámci jiného projektu, který realizujeme od loňského roku. A kde by mělo dojít teda k kompletní obnově. My jsme ji tak jako, řekl bych, trošku valili před sebou, hasili se tady v té budově, která je dneska už téměř 90 let stará, jiné větší požáry investiční, ale věděli jsme, že ta obnova těch tělocvičení kdy přijde na řadu a samozřejmě ty práce způsobené s tou sanací stropu to jenom uspíšily. Dílčí úpravy proběhly v těchto prostorách zhruba před 15 lety. Kompletní rekonstrukcí ale tělocvična nikdy neprošla. Pokračovat bychom měli se sanací proti vlhkosti, kterou děláme po etapách v celé budově, takže by se měly tělocvičně prvé podříznout. S tím je spojená výměna celé palubovky nebo celé podlahové konstrukce. Ty náklady jsou necelých 10 milionů korun a doufáme, že MMR nám přispěje zhruba polovinou této částky. Do prostor základní školy chce město dále investovat. Druhý projekt v té škole se jedná o dovybavení učebny nad těmito tělocvičnami, kde by měla dojít k instalaci počítačové techniky. Na tuto akci by měla Lomnice nad Popelkou získat státní dotaci ve výši 1,5 milionu korun. Hana Klaciková, televize RTM+. Přestože musí obce v